Vítám vás u dnešního videa a dneska je to zase líčení a tentokrát jsem chtěla zkusit něco trošku bláznivějšího, pro mě nezvyklého. A to jsou teda barevné linky. A já jsem si právě koupila teďka tady ty od Miss Sporty, tady ty žlutý, které jsou docela jako šílený. Je to od tě Neon Yellow. Takže jsem byla hrozně zvědavá, jak by mohly vypadat. Jsem si říkala, že jsou takový sluníčkový, že by to právě bylo docela pěkný takhle na jaro, něco trošku bláznivějšího si taky dát a nemít furt jenom obyčejný černý linky a trošku něčím to teda oživit. A tak jsem zkusila teda tyhle ty linky a vypadá to podle mě docela dobře. Když se vám takhle přiblížím, tak fakt to hrozně otevřelo a rozjasnilo ty oči. Jako docela se mi to líbí, jako asi ne úplně mezi lidi, nebo já nevím. Do práce bych si to asi úplně netroufla, by se mě možná trochu lekli. Ale na nějaký takovýhle právě šílený líčení nebo do přírody, dobrý. A do práce asi jako úplně ne, ale třeba ven s kamarádkou, proč ne. Takže já myslím, že je dobrý. Akorát ty linky teda, oni jsou strašně takový vodový a nejde nanést taková jednolitá vrstva. Je hrozně to flekatí. Nanesla jsem teda dvě vrstvy a jsou takový, ne, nevím, mám to zkusím přiblížit. Jsou takový hrozně flekatý, mi přijde. A nešlo to nějak pořádně zlepšit. Snažila jsem se to přetírat, ale ty fleky se tam pořád dělají dokola, no. Takže takhle. Já doufám, že se vám líčení líbí, že ho třeba vyzkoušíte. Já jsem váhala na tyrkesovýma a těmahle žlutýma, nakonec jsem si vzala teda tyhle. Možná ty tyrkesový by byly trošku jako nositelnější, ale chtěla jsem něco trošku víc crazy. No, takže pokud teda chcete vidět tohleto líčení, můžete koukat dál. Tak, začnu make-upem a já použiju tady tenhle ten Lasting Finish od Rimmelu. V dalším kroku zakryju všechny nedokonalosti a vezmu si tady tenhle ten korektor od Catry, který je úplně bezvadný, krásně kryje, nedělá vrásky, neslívá se v nich a je fakt krásný, jako na pleti, úžasný. Všechno zafixuju tady tímhletím transparentním pudrem od Essence, který je krásně jemně namletej a nedělá na pleti žádný fleky. Vykonturuju tady tímhletím bronzerem od Maybelline, který už bohužel nedělají, ale je vážně úžasný a je škoda, že už ho nedělají, no. Jinak tady tenhle ještě zase taky úplně úžasný od Makeup Revolution. Dneska použiju paletku tváře NYX od Makeup Revolution a štětec od Rebel Do Young. Nesmí chybět můj oblíbený rozjasňovač od Makeup Revolution, bez kterého už nedám fakt ani ránu, vypadá úžasně, vidíte, jak se krásně leskne a je úplně přirozený, nádhera. Obočí jen zvýrazním tady tímhletím barevným gelem od Essence. Jako přechodovou barvu použiju to na ten světle hnědý stín od E-Style. Do záhybu oka použiju tadyhle ten korálovější stín a v tomhle duchu budeme pokračovat i dál, budeme používat takový oranžovější od stíny, další bude tady ten. Vezmu si i trochu tady tý hořčicový, taková vošklivá barva, ale když se spojí tady s těma korálovýma, tak to vypadá moc hezky. A přes celý víčko tady ten takový dost stříbrna. Na spodní víčko znovu použiju ten korálový stín. No a jdeme na hlavní bod, a to je teda žlutá linka, kreslala jsem s nimi poprvé a teda jako ty linky nejsou teda nic moc, jsou takový strašně vodový a chce to víc vrstev a docela flekatěj. Jak vidíte, tak jsou tam strašně vidět tahy tím štětcem.
Musela jsem pak nanést víc vrstev, aby to vypadalo jednolitě trošku. No a oko i maličko orámuju tady tohoto černou linkou od Catrice, těsně uřasím maličko. Nakonec řasenka od Miss Sporty. Na rty použiju lesk od Freedomov od stínu Heat. Je to taková krásná nude. No a máme hotovo. Já doufám, že se vám líčení líbilo, že ho třeba vyzkoušíte a vaše výtvory můžete posílat třeba na Facebook. Ráda se kouknu. Těším se s vámi zase u dalšího videa, mějte se krásně, zase příště, ahoj!